Google představil mobilní verzi prohlížeče Chrome, která je určená pro mobilní telefony s Androidem 4.0 Ice Cream Sandwich. My jsme ji nainstalovali do telefonu Samsung Galaxy Nexus a pojďme se proto podívat na největší přednosti tohoto nového prohlížeče. Zkusíme načíst zprávy Google. Vidíte, že načtení je téměř okamžité. Co se týká nových funkcí, je to například procházení v již otevřených záložkách. Můžeme zde používat více prstů naraz, kdy si upravujeme velikost oken. Jsou zde také grafické efekty. Zavírání je podobné jako v případě multitaskingu posunem prstu do stran. Další předností je synchronizace s klasickou verzí prohlížeče z počítače, kde funguje jednoduše synchronizace skrze účet Google. Můžeme se podívat na nastavení. Zde vidíme verzi Chrome Beta 0.16. Nyní se podíváme na synchronizaci s desktopovou verzí prohlížeče. Zvolíme možnost Other Devices. A zde vidíme synchronizaci se stolním počítačem. Na stolním počítači si nyní zadáme adresu serveru mobilizujeme.cz. Budeme sledovat mobilní telefon, kde se tato stránka po chvíli sama automaticky synchronizuje. Už ji zde vidíme. Chvíli to tady trvalo, ale tímto způsobem můžeme jednoduše používat jak stolní počítač, tak mobilní telefon, aniž bychom museli stránky zadávat opakovaně. Pak zde máme také záložky oblíbených položek, a to jak v desktopové verzi prohlížeče, tak v mobilní verzi prohlížeče. To je tedy nový prohlížeč Google Chrome.